Jak se mít ráda? No, představte si takovou situaci. Jdete na nějakou party, stůl, hodně lidí a vy se představíte a takhle a řeknete něco, co toho druhého člověka zarazí. Jaký bude váš vnitřní rozhovor, pokud se tohle stane? Že vyloženě ten člověk zareaguje tak, že se urazí. Nebo že se cítí nepříjemně, nebo smutně. Prostě řeknete něco, co nemyslíte špatně. A ten člověk nezareaguje tak vstřícně, jak si myslíte. Jak se budete cítit? Budete si říkat, kde jsem řekla chybu? Co jsem řekla špatně? Řekla jsem něco špatně? Nebo jsem se nějak blbě zatvářila? Nebo jsem se nějak jinak dotkla? Vyčítáte si třeba, že jste se nezachovali tak, jak byste měli? Přemýšlíte nad tím, kde se mohla stát chyba? Že ten druhý člověk nezareagoval tak, jak jste si jako mysleli, protože to předtím všechno dobře plynulo a tak jste se jako povídali, jo? Představovali. Předtím jste si povídali. A najednou se také sekne. A teď si jako říkáte, tak jako neudělala jsem nic špatně, že jo, Gice, jak jsem se zachovala jako dobře, jo. A přitom ve vás pořád hledá takový ten pocit, že jste určitě někde udělali chybu. Takový ten prostě zareagoval na vás. To jasně, zareagoval na vás. Tady nastupuje to, jak se teda máte rádi. Vyčítáte si, hledáte chybu, hledáte něco, maličkost. Co jste udělali špatně? Jestli jo, tak vaše sebeláska není nic moc. Protože pokud se takhle posuzujete a hledáte na sobě chyby, jen protože druhý zareaguje jinak, než jste si mysleli, než to vypadalo, tak se vlastně zahambujete, berete vinu za jeho emoce na sebe. Vy za jeho reakce vlastně berete zodpovědnost. Protože vy nemůžete vědět prostě, co se v tom druhém člověku odehrává. Může něčím procházet, můžete ho prostě triggerovat. Něčeho se dotknout prostě. Nad tím nemáte kontrolu, čím ten druhý člověk prochází. Ale může mít třeba jen špatný den. Proč to teda berete na sebe? Že vy vlastně něco špatně, že vy jste něco udělali špatně, že jste se dotkli, kdybyste to řekli jinak, jiným tónem, takže by to bylo v pořádku. Co když ne, že jo? Takže potom tady je samozřejmě ještě situace, když je hranice se řeší a takhle. To samý. Když řeknu ne, cizí člověk versus nějaký známý, že ten druhý, můžete začít říkat, že jo, že mi by se tím pomohl. Když já řeknu ne, tak budu na sobeckou, příště mi nepomůže, měla bych prostě mu to nějakým způsobem vrátit, protože jsem vděčná za to, jak se k mě předtím zachoval a vlastně nemám nic jiného na práci, ale přesto to ve mně jako tak jako se sevře, křičí, jako že teďka jako na to nemám kapacitu, ale jako logicky nevidím důvod, proč bych třeba nevyhověla. Proč neříct ne? Tak. To je další situace. Že když řeknete ne, tak se bojíte toho, jak ten druhý člověk zareaguje. Myslíte si, že vám bude vyčítat, že jako on pro vás něco udělal? A vy teďka jako říkáte ne, že jste nevděční, že si toho nevážíte, že byste mu jako dali najevo, že si vůbec nevážíte toho, co pro vás udělal předtím. Vy si toho vážíte, ale to přece neznamená, že musíte si přestat vážit toho, že chcete ten čas mít pro sebe a nemusíte k tomu mít ani nějaký logický důvod, že zrovna od tolika do tolika máte nějaký program, který se nedá zrušit. Proč? To, že se máte rádi a potřebujete ten čas pro sebe, protože potřebuje dobít baterky, není dostatečný důvod na to, abyste řekli ne? Jo? Dokážete vydržet tu tenzi? Nebo se budete vyčítat, že kvůli tomu, že jste třeba unavený, nedokážete říct ne? Jako proč zase vidět chybu v sobě, že nedokážete vyhovět druhýmu?
jenom protože nemáte logický důvod, proč odmítnout. Takže další bod k tomu, jak si ukázat, jestli se máte rádi nebo ne. Pak je tady samozřejmě hranice, kdy někdo je překročí, třeba provokací, a vy máte říct ne, ale bojíte se té reakce, že by se vás stejně nerespektoval, stejně by to zhoršilo, víc by tlačil, jo. Prostě, když to nějako ukočíruju nějakým směrem, tak to třeba přestane bavit, nebo prostě přehodíme řeči nám, prostě je mi to nepříjemný, ale když dám najevo, že mi to vadí, tak vlastně mu tím ukážu, že má pokračovat dál, protože co já s tím nerespektem udělám? Jo? A teď ta láska. Když se mám ráda, tak si tu hranici dám, ať se chová jakkoliv. Respektuju sama sebe dostatečně. Abych řekla ne, přestože vím, že mě respektovat nebude dál. A respektuju sama sebe dostatečně, že mi úplně jedno, jestli se mi vysměje, ale odejdu z konverzace. Například. Nebo se tak bojím toho, co to ve mně způsobí, ta jeho reakce, že já nechci čelit otevřenému respektu. A radši teda nechám ho, ať mě respektuje, ale budu dělat, že to nevadí. Teď otázka, ale jak to působí opravdu navenek versus to, jak to vnímáme vevnitř. Já když se budu sama respektovat, budu vědět, že mi to vadí. Budu vědět, že mi nějaké chování vadí od nějakého blbečka. A řeknu ne a on to nerespektuje, tak to přece neznamená, že teda musím ze své hranice ustoupit a nechat ho dál mě respektovat. Protože hranice není o tom, že já si tady nárokuju, aby se on choval jinak. Bacha, to není hranice. Hranice není, že já řeknu, tohle netoleruju a čekám, jestli on teda to bude respektovat. Hranice na základě sebelásky je taková, že já tohle nebudu tolerovat. A pokud je mi jedno, jak zareaguješ, ale pokud to děláš tohle, tak já se zachovám takhle. Já se zachovám takhle a nazdar. Mám to ve svých rukách. Takže pokud ty mě nebudeš respektovat, odcházím z konverzace, odcházím ze vztahu, nechci s toho nic společného. Respektuju sama sebe. Nebudu řešit, jak on zareaguje, nebudu čekat, jestli on mě bude respektovat nebo ne. Pro mě je respekt svých vlastních hranic důležitější. Teď je otázka, dokážete ustát ten nesouhlas, to rozčilování toho druhého, že vy vlastně nečekáte na to, jestli on zareaguje tak nebo tak, jestli on vás jako bude respektovat nebo ne, protože vlastně ty lidi, co překračují hranice, na tohle to čekají, že jo? Oni čekají, že to rozhodující svolení, to rozhodující prostě ten detail o vašich hranicích bude mít on. No ale když vy si rozhodnete, že ta hranice znamená, že tohle se stane dopryč. Podívejte se, hranice třeba v fyzickém světě. Máte plotínku? Máte horkou plotínku? Když se spálím, nechám tam tu ruku a počkám si, až ta plotna sama zhasne? A nebo tu ruku dám pryč já, ať si ta plotna dělá, co chce. Nebudu řešit, že je to tady indukce, nebo tohleto, že to rychle zhasne, že jo? Tak dejme tomu, že prostě ten druhý člověk je ta plotna, nebude zasínat, ale my se budeme respektovat a tak tu ruku stáhneme. Odejdeme ze vztahu. Může zareagovat jakkoliv. To není naše zodpovědnost, ať se cítí, jak chce. Ale to, jak my se zachováme vůči sobě, to je to, na čem záleží. Můžu sama sobě důvěřovat natolik, že se sama z té situace vyndám. Slovo, který mi napadá. Že sama z té situace odejdu. Můžu se natolik spolehnout na sebe, jsem natolik sama sobě loajální, že ať on udělá cokoliv, že já se zachovám tak, abych sama sebe udržela co nejvíc bezpečí, i sama sebe, bez ohledu na to, jak on zareaguje. Že mě nezáleží na tom, jak zareaguje. A pokud mě na tom záleží, tak mu dám moc svých hranic do rukou. To znamená, že já vlastně hranice nemám, já mám prosbu, já tady brečím, já se tady snažím, aby se nade mnou slitoval. I když to vypadá, že tohle si ke mně dovolovat nebudeš.
ale furt je to takový, brečím, snažím se, aby se smiloval. Jo? Že v tomhletom ta sebeláska je, že já dokážu ustát jakoukoliv tenzi, jakoukoliv reakci od druhého člověka, protože já jsem pro sebe na prvním místě a já jsem pro sebe prioritou. Což, no, ta sebeláska prostě není žádná prdel, když se to tak vezme. Postavit se sama na první místo. No a teďka teda z toho bodu vlastně, kdy já se sama nemám ráda, do bodu, kdy se mám ráda, jak se do toho dostat. Pozorováním. Představte si, že vaše tělo tak reaguje na situace, je vaše vnitřní dítě. Jak se budete chovat k dítěti, kterého máte rádo, versus jak se budete chovat k dítěti, kterého kritizujete, že se nechová tak a proto ho nesmíte mít rádo. Pokud máte rádi to dítě, tak budete jednat se soucitem, budete naslouchat, budete zjišťovat důvody, proč se takhle nemu dokáže chovat. A budete postupně, pomalinku, ho tím pochopením učit, že si může dovolit vlastně i tu hranici nenastavit prostě. Protože tady ten soucit tomu dítěti bude důležitější než reakce druhýho. To je ta sebeláska a je to postupný proces. Není to, že ze dne na den tam si řeknete, tak já se hecnu, druhý den už se mám ráda, skvělý. Když se nemáte rádi, já nevím, 10, 20, 30 let, nečekejte, že za týden budete zase mít rádi. To je jako fakt ne. Ale tím, že si projevíte soucit, projevíte si zájem, projevíte si tu pozornost, jak se opravdu vaše tělo cítí. Ne, jak by se mělo cítit, jak se opravdu teď a tady cítí. Když si ten soucit projevíte, tak to vnitřní dítě vám postupně se začne otevírat. Budete cítit větší důvěru sami sebe. A tím, jak budete cítit důvěru, tak budete cítit i důvěru, že tyhle ty věci, tu reakci okolí dokážete ustát. Protože najednou pro to dítě automaticky nebude tak důležitá ta pozornost okolí, ta pozornost, ty reakce okolí, bude pro vás důležitější pozornost a reakce vaše. Postupně. Takže pozornost, soucit sama sobě je klíčem k sebelásce. Tak děkuji za pozornost. Budu ráda za like, odběry. Mějte se krásně.